Čau lidi, zdraví vás Pajuca a zdravím vás u přesunutí naší pozvánky na livestream, protože, přiznávám se, je to moje vina. Bohužel ve středu mi do toho něco vlezlo, takže nemám čas a přesouváme to na čtvrtek, tak doufám, že se na nás moc nezlobíte, teda spíš na mě, komput za to nemůže, ale ještě, jo, je tady třeba komput, takže pozdrav. Středa je dobrá. Prej, středa je dobrá, ve středu můžu. A nakonec čtvrtek. Že bych to video smazal. Ne, že bych to dělal po druhý. Tak jo. Takže tohle to je oficiální verze, takže se to přesouvá na čtvrtek v 16:00. Takže to je asi tak všechno, co jsme chtěli říct, to podstatný. Takže livestream v 16:00 a no, ještě jsme přemýšleli dneska, jsme se bavili a přemýšleli jsme, jestli to uděláme čistě jenom na Minecraft a co na to říkáš, kompute? Bude to jenom čistě na Minecraft No, nebo? jsem tu první část bych jsem udělal čistě na Minecraft, kdy budeme hrát jenom my dva. Jo. Možná nějaký mod, ale to se mi moc nechce. No, a jasný. potom druhou část, kterou bych jsem udělal asi tak od 7-8 hodiny, tak to by jsem hrál jednu z her, který si můžete vylosovat. To bude Napoleon Total War nebo Shogun 2 Total War. A nebo pokud by tam bylo jakože víc hlasů pro nějakou jinou hru, tak pokud by to můj notebook zvládl, tak to můžu taky zkusit. Jasně. No, tak to je asi všechno, co jsme vám chtěli říct. Takže to je asi fakt všechno. Takže určitě přijďte ve čtvrtek, budeme rádi, když nám budete psát komenty, my vám na to budeme odpovídat. A to je asi tak všechno, takže čau. Ahoj.